Zdravím všechny naše milé posluchače a musím říct, že jste se konečně dočkali. Je tady druhý díl Keplerova podcastu a tentokrát se speciálním hostem. A tím je bývalý student Univerzity Karlovy a City University of New York, bývalý učitel angličtiny a tělocviku a konečně ředitel gymnázia Jana Keplera Karel Žďárek. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání, pane řediteli. Ahoj Baltazare, zdravím naše posluchače. Tak, co se týče první otázky, myslím, že spoustu studentů by zajímalo, co to obnáší vlastně vaše současná role, být ředitel, jakou máte agendu a co vlastně v té práci děláte. Tak ta práce, když to vezmu úplně vlastně od té teorie, tak na školní, které jsem absolvoval, tak to obsahovalo nějaké 4 oblasti. Týkalo se to práva, financí, nějakého pedagogického leadershipu a pracovně právních oblastí. A když se to takhle řekne, tak to zní vlastně jako velice strukturovaně a suše. Ve výsledku to znamená tohle všechno a mnohem více, protože mohu mít naplánovaný den a ten den nakonec skončí úplně jinak, protože se objevují nepředvídatelné situace a případy a otázky k řešení, které prostě každý den musím řešit. A to mi na té práci přijde vlastně zajímavé, kouzelné, vlastně mě to baví. Takže je to taková dost velká všeho chuť těch aktivit a činností. A někdy vlastně člověk dělá i věci, které se týkají jako péče o tu budovu a je to hodně rozmanitý a je to potom i nějaký kontakt s vámi, se studenty, s kolegy, učiteli. Tak to je takový jako pelmel situací a činností. Takže vlastně by se dalo říct, že jste takový týmový nebo krizový i manažer vlastně té školy. Krizový manažer je docela přiléhavé v některých chvílích, ale není to tak... Nevnímal bych to určitě tak jako negativně. Ne, je to prostě činorodá nebo různorodá práce, která mě baví a naplňuje. Já bych naopak vnímal roli krizového manažera jako velmi zodpovědnou a tak by mě zajímalo, jaké jsou třeba 3 nejdůležitější dovednosti, které si myslíte, že by měl mít takový správný ředitel. V momentě, kdy řešíme nějakou krizi, tak určitě schopnost zachovat klid, klidnou hlavu a rozhodnost a jednat vlastně podle jednak z nejlepšího vědomí a svědomí a potom i podle nějakých jako předem daných pravidel, tak aby to všechno bylo prostě zkrátka správně podle legislativy, když teda řešíme už nějaké jako vážnější, jak říkáte, krizovější situace. Vy jste říkal, že vlastně máte poměrně flexibilní rozvrh, tak mě by zajímalo, jestli je zrovna tohle, nebo je to něco jiného, co se liší právě od vaší předchozí práce toho učitele. Jaké jsou ty hlavní rozdíly? No je to úplně jiná práce a je to něco, na co jsem si musel vlastně docela dlouho zvykat, protože vlastně ten kontakt se studenty je výrazně omezen. Kontakt s mými kolegy učiteli vlastně se tou změnou role promění. Prostě už nejsme kolegové, ale jsme kolegové, ale trochu je ten vztah jiný. A musím říct, že asi nejvíce mi chybí to učení, ale to z té podstaty věci je naprosto přirozené, protože se musím věnovat spoustě jiných věcí. Jasně, tak pojďme se teďka přesunout trochu k té škole, které ředitelujete. Tak mě by zajímalo, jaké jsou podle vás v současnosti na naší škole nějaké největší výzvy, nějaké nejtěžší challenge, kterým ta škola vlastně čelí? Já bych možná začal vlastně tím, co máme. Jo, vlastně
Naše škola je specifická v tom, že je postavená na etosu svobody. A to je jako hodnota, která prostupuje vlastně těmi aktivitami, způsobem, jakým tu vyučujeme, způsobem, jakým vy studenti můžete se na fungování té školy podílet a jako, jakým i vy studenti jako vtiskujete tu tvář a tu podobu. A je to něco, co vlastně přitahuje vás studenty, pravděpodobně si to, jak vy školu vnímáte, tak si to sdílíte i se svým okolím, i mimo školu. A je vlastně, řekl bych, že je radost učit studenty, kteří jsou nějakým způsobem aktivní, angažovaní. A zákonitě to potom přitahuje určitý typ učitelů, kteří k tomuhle přístupu ze strany studentů a řekl bych jako bystrých, šikovných studentů, tak k tomu vlastně jako mají blízko, vlastně rádi tento typ studentů učí, takže vlastně je to takový ne začarovaný kruh, ale v tom pozitivním slova smyslu vlastně jeden ten aspekt vede k tomu druhému, takže se to takto vzájemně doplňuje. A jaké jsou ty výzvy? Já bych řekl, že v tom mezi námi učiteli často rezonuje téma, vlastně, kde je ta hranice té svobody a ve smyslu vlastně, kolik akcí ještě vlastně jsme schopni si dovolit, aby ta škola, aby ta běžná výuka byla zachovaná a mohli jsme vlastně naplňovat tu kvalitu vzdělávání a kde už je to vlastně za hranou. A teď si myslím, že jsme jako lehce za tou hranou nebo někde na té hraně je třeba prostě hlídat vlastně a opečovat vlastně tu běžnou výuku a být opatrní v tom vlastně, které akce mají své místo, své pevné místo v tom běhu školního roku a které už jsou jako nad rámec a už nám trochu narušují tu běžnou výuku. Tak to je takové jako naše téma mezi kolegy. A pak tam vnímám i nějaké téma vlastně říkal jsem to už několikrát, třeba i když promluvám k vám studentům, že ta hodnota svobody jde ruku v ruce i s odpovědností a je třeba si to uvědomovat a nejsem si jistý, do jaké míry vlastně si to vy studenti berete k srdci. Myslím si, že jako většina ano, ale pak je určitá část studentů, kteří vlastně slyší na tu svobodu, ale už vlastně jako nepřijímají to, že je třeba prostě přijmout odpovědnost a i dodržovat nějaká pravidla, aby vlastně ten celý systém fungoval. A to je něco, co potřebujeme vlastně hlídat. A týká se to potom i školní docházky, vlastně to pravidelné docházení do školy, tak aby vlastně ta výuka mohla být zachovaná, ten režim fungování školy byl zachován. A pak ještě bych si představoval vlastně, co se týče vlastně toho kurikula, naplňování, nebo vůbec vlastně vzdělávání jako takové. Náš školní vzdělávací program průběžně prochází dílčími revizemi a v rámci předmětových komisí a tam je vlastně to zadání směrem k těm předmětovým komisím, revize ve smyslu, pojďme se podívat vlastně na kompetence, které studenti budou potřebovat pro jejich další studium a profesní život, tak aby to odpovídalo realitě a myslím si, že je potřeba posilovat kompetence a možná i v některých místech třeba ubírat na obsahu tam, kde to není nezbytně nutné. Takže to je takové
to je několik výzev, když jste se na ně ptal, ale mám pocit, že více oblastí, ze kterých se můžeme těšit, než vlastně jako si lámat hlavu nad problémy a výzvami. Myslím, že co se týče té svobody a těch mimoškolních aktivit, tak to bylo určitě jedno z témat, kterým se hodně studenti věnovali v těch otázkách, takže k tomu se možná ještě vrátíme. Teď bych se já chtěl naopak vrátit k vašim studentským letům. Jaký jste byl student, co vás bavilo ve škole, co jste dělal mimo školu a tak? No, mám pocit, že základní škola, já jsem vyrůstal, vlastně většina mé základky jako byla v 80. letech, ještě vlastně před rokem 89. Rok 89 mě zastihl někdy v 6. 7. třídě, takže ta výuka, já mám pocit, že tu základní školu mám tak nějak jako v mlze, bylo to nějaké jako následování instrukcí, sbírání známek a prostě nevyčnívání. To bylo takové zadání z různých stran, vlastně řekl bych i z rodiny. Jo. Ta doba byla taková. Potom na střední škole já jsem neabsolvoval gymnázium, já jsem studoval obchodní akademii v Náchodě. A motivace, vlastně u mě ta motivace nebyla nějak zvnitřněná, bylo to vlastně o tom projít a s vlastně co nejmenším úsilím, takže jsem nebyl úplně příkladným studentem a to, že vlastně chci se dál vzdělávat, a to, že chci být učitelem, tak mi došlo až někdy později, kolem 19. roku, kdy už jsem ale si zakusil vlastně práci v kanceláři, která mě vlastně vůbec nebavila a nastoupil jsem cestu vlastně příprav k tomu, abych se vůbec na tu vysokou školu dostal, protože do té doby jsem vlastně byl studijně celkem jako nepoznamenán, nebo jsem neměl to penzum znalostí, dovedností, tak abych se s přehledem dostal na ten obor angličtina tělocvik. Tehdy vlastně paradoxně to byl obor, na který byl obrovský přetlak na fakultě tělesné výchovy a pedagogické fakultě, tam, kde se teda studovaly ty dva předměty, tak se hlásilo asi 300 uchazečů na 11 míst, tak vlastně bylo poměrně těžké se tam dostat a dostal jsem se tam asi až na potřetí a studoval jsem teda někdy začal jsem studovat, když mi bylo 22 a tehdy mám pocit, že začalo jako skutečně moje vzdělávání a nějaká chuť a objevování toho světa vzdělávání, takže vlastně v porovnání s vámi vidím, jak obrovský náskok jako máte a jak vlastně dobře to máte nastartované do vašeho dalšího studijního a profesního života. Je to obrovská výhoda, zvláště když ta vaše motivace jako je nějak zvnitřněná tak to vám tak trochu závidím a nicméně začal jsem později a mám pocit, že jsem nepřestal, že vlastně od té chvíle jsem si kladl jako další a další jako výzvy a to je něco, co možná charakterizuje tu moji cestu, že vlastně ve chvíli, kdy jsem vnitřně motivován, tak mám pak jako chutít dál a dál a vlastně mě to baví, naplňuje, mám vlastně ty překážky rád. Někdy vlastně ve chvíli, kdy mě to nějak dožene, nebo se dostávám do nějaký jako vnitřní krize, kde mě to třeba jako semele a mám pocit, že to vůbec jako nedávám, tak mám pocit, že si prostě vždycky ten balon předkopnu trochu moc před sebe a nemám šanci ho doběhnout a jsou to momenty ve chvíli, kdy vlastně přijmu nějakou novou výzvu, tak mám pocit, že se dostávám vlastně jako na pole,
psychologie současná tak to popisuje, myslím, že jako imposter syndrome, nevím, jestli se s tím setkali, je to prostě ten subjektivní pocit spočívá v tom, že vy máte pocit, že jste se dostal do situace, kde nemáte vůbec co dělat a teď teda, že se ukáže, že to tak skutečně je a že budete brzo odhalen a všichni na vás ukážou prstem, řeknou si tak a máme tě, jo, seš prostě podvodník. A paradoxně teda v té poslední roli, teda v roli ředitele Keplera, tak je to poprvé, co tento pocit nezažívám tak intenzivně. Ten první rok samozřejmě byl těžký v tom, že to byla úplně vlastně nová role a navíc se člověk vrací do toho známého prostředí, kde jsem 15 let učil. Ale když se vrátím zpátky, tak vlastně i to, že jsem nastoupil ještě jako student fakulty, tak a nebyl jsem příkladný student, já jsem musel opakovat nějaký ročník, tak jsem nemohl pokračovat ve studiu dál a naskytla se příležitost vlastně naskočit nebo zaskočit za jednu kolegyni, která si na rok odjela do Ameriky. Tak jsem si řekl, proč ne. O Kepleru jsem tehdy vůbec nic nevěděl, protože člověk z východních Čech jako nemá představu o tom, jaké jsou v Praze školy, takže slovo Kepler se mnou vůbec nic nedělalo. A když pak jsem začal učit tady na Kepleru a viděl jsem kvartány, jak jsou rozvalení tady na těch sedačkách a čtou si, tam si listujou v Patočkovi, tak mě to trošku znejistilo. Tak jsem si říkal, kam jsem se to dostal. A musím říct, že to je zase škola, která mě neskutečně jako posunula, jako životní škola. A pak následovaly jako další výzvy, jako to, že jsem se dostal na fakultu, kde jsem učil didaktiku angličtiny, učil jsem budoucí učitele angličtiny. Zároveň jsem dělal doktorát a potom například i ten vlastně Fulbright stipendium byla další jako výzva, takže každý ten další krok, sice vlastně jako na papíře to může vypadat strašně jako zajímavě, nabušeně, ale je to vlastně jako jedna výzva za druhou, kdy mám pocit, že mi to jako vycházelo a po tom zpětném nebo pohledu zpět, po tom ohlédnutí vždycky jsem vnímal, jak moc mě každá ta zkušenost posunula dál. Takže kdybych to shrnul, tak si myslím, že tam byla velká míra, řekněme, odvahy a vůle to zkoušet a nějak ty věci urvat a dát to a nevzdát je. A nějak to asi charakterizuje tu moji cestu. Já se omlouvám za docela rozvleklou odpověď a nevím, jestli je to, kam jste směřovali. Myslím, že odpověď jsme dostali. Že vlastně možná jste nebyl až tak studijní typ, ale potom na vysoké škole třeba a pak i v životě jste se vlastně si kladete vlastní překážky a tím se učíte. Mě by zajímalo, když se zrovna neučíte, tak co děláte? Jestli třeba posloucháte nějaké podcasty, když jsme v tom podcastu. Poslouchám podcasty, baví mě, tak abych byl v obraze, tak mě baví podcasty třeba Vinohradská 12, nebo různé vzdělávací podcasty. Pak mám nějaké jako anglické podcasty. Poslouchám i muziku, spíš abych si odpočinul, abych neustále nebyl v tom přehlcení informačním, nebo si pouštím filmy. Teď jsem začal sledovat na Netflixu Formuli 1, to mám vždycky rád, protože
nemám přístup k těm aktuálním závodům, takže to nesleduju celý rok a pak si ten ročník Formule 1 pustím z pohledu té Netflixové produkce. A komu fandíte ve Formuli 1? Jako tým historicky mi přišel velice sympatický tým Ferrari. Těm se úplně nedaří, tak prožíváte to nějak? Prožívám, tam jsem úplně vlastně nepochopil ten přestup Lewise Hamiltona do týmu Ferrari, to stále se s tím jako nějak srovnávám, moc tomu nerozumím. Baví mě sledovat i ten vývoj v týmu Red Bullu, tam si myslím, že to je velice úspěšný, jako ekonomicky úspěšný projekt, i marketingově úspěšný projekt. No a potom samozřejmě mám rád filmovou tvorbu, ale spíš takovou klasiku, nebo filmovou klasiku, než mainstream. Baví mě bratři Coenové, cokoliv od nich, Fargo třeba, tak takové syrovější filmy. A ještě k té Formuli 1, kdybyste mohl do Ferrari dostat jednoho jezdce z jiného týmu, kterého byste si tam přál vidět? Tak to nedokážu říct. Docela by mě zajímalo, jak by fungoval Max Verstappen ve Ferrari. To by bylo docela zajímavý, takový jako trošku nechal kontrast. Nechal byste jezdeckou dvojici Max Verstappen a Charles Leclerc? Jo, klidně. To by mohlo fungovat. Tak nyní bych se od těch osobních otázek přesunul k těm, co vám vlastně položili studenti na našem instagramovém příběhu. Tak, k další otázce bych se přesunul a to je, zda byste si vybral FC Barcelonu nebo Real Madrid? Tady je mi to úplně jedno, protože fotbal aktivně nesleduju, nebo nejsem fanoušek, pokud se řekne, nebo kdybych si měl vybrat mezi Slaví a Spartou, tak také nejsem schopen říct vlastně který z těch týmů, protože mi to je vlastně celkem jedno. Rád se podívám na dobrý fotbal, líbí se mi prostě, když je to hezká hra a ty týmy jsou ideálně vyrovnané a je tam prostě férový, kvalitní souboj těch týmů, ale vlastně nemám favorita. Řešíte fotbal někdy s panem profesorem Millerem? Ne, neřeším. Další otázka se tady týká studijních stipendií a Erasmu a toho, jak vlastně v nich figuruje naše škola. Tak co si o tom myslíte? Mělo by se do toho více tlačit? Mělo by těch možností být víc? Nebo jak to vidíte? Tak to je dobrá otázka. Možná jako je super, že se ptáte, protože vlastně tady probíhá docela jako dost aktivity ze strany mých kolegů, tak, abychom ten grant Erasmus Plus získali. Je to poměrně náročný proces, administrativně ta žádost trvá měsíce, než se jako dobře připraví a je tam také obrovský přetlak vlastně těch žádostí a ten úhrn prostředků, které je možné poskytnout školám, takže se nám poslední 2 roky nedařilo získat akreditaci. Teď jsme podali žádost o krátkodobý projekt nebo krátkodobou mobilitu a tam máme, řekl bych, velkou šanci, že bychom ji mohli získat. Bylo by to myslím, že na rok a půl. A máme tam nějaké stínování kolegů učitelů a připravujeme si půdu pro výměny s partnerskými školami, které teď máme vlastně na nás napojeny. Je tam škola ze Švédska, nějaká škola ve Francii a ve chvíli, kdy ten grant získáme, a budeme to vědět, myslím, že někdy v květnu, tak v příštím školním roce už by tam měla být příležitost jít do nějakého stínování
učitelů a následně bude, řekl bych, velká šance pro získání akreditace a nějaké studentské mobility. Zároveň vlastně není úplně běžné a řekl bych, že ani není správné, aby ta studentská mobilita byla, ta dlouhodobá studentská mobilita byla takto jako plošně. My jsme to zažili, myslím, že před 3 lety, kdy vlastně jsme jeli pouze tuto dlouhodobou mobilitu a myslím si, že by tam měla být nějaká jasná kritéria toho výběru a měla by se týkat opravdu těch vybraných a těch míst by nemělo být tolik. Ono to má pak velký dopad i na to fungování toho běžného chodu školy. Ve chvíli, kdy vám 1/3 studentů na půl roku tak jako průběžně odjíždí, tak to pak dost i narušuje vlastně tu práci učitelů, protože při návratu těch studentů je třeba potom jako nějak přezkušovat a nějak doplňovat to učivo. Je to výrazná práce pro ty učitele navíc. To určitě, ale myslím, že ten zájem tady od studentů je velký a říkáte tady, že se i počítá nebo snažíte se o nějaké krátkodobější programy. Zároveň máme dost partnerství, myslím, o Erasmus nebo v rámci partnerství se školama, ať už je to v Anglii, nebo pak měsíční zájezd v Kolumbii třeba. Takže z tohohle pohledu daří se nám vlastně i navazovat nová partnerství. Zmínil jsem Švédsko, tam je to, řekl bych, na dobré cestě. Je to gymnázium EBA Brahe, které zase má jako se soustředí na studentskou podnikavost. Tam mají takovou zvláštnost, že každý z těch studentů má za povinnost během toho studia během 1 roku zrealizovat nějaký komerční projekt v rámci studentské firmy, což mi přijde jako velmi zajímavé. Takže téma podnikavosti mi přijde jako velmi zajímavé a je dobré vlastně studenty s tímto seznamovat. Máme tady, zrovna včera jsme se rozloučili s kolegy učiteli z Drážďan, kteří sem přivedli své studenty a měli jsme tu společný projekt a tam jsme se domluvili, nějak jsme se zjistili, že tam je obrovský překryv mezi těmi našimi školami a domluvili jsme se na budoucí spolupráci na platformě výměny týden a týden, tak jako jsme to měli se školou ve Straubingu, u které ta spolupráce skončila, takže máme náhradu za Straubing a to mě moc těší. Takže výhledy jsou slibné. Určitě můžeme s nějakými výměnami počítat. Tak nám trochu vypršívá čas, takže bych se ještě podíval rychle na ty otázky. Poprosím vás stručné odpovědi, klidně jednoslovně, 1 větou. A tak pojďme na to. Chtěl byste raději umět levitovat 1 centimetr nad zemí nebo mít možnost jednou v životě nevratně explodovat? Levitace. Se kterým z učitelů z gymnázia Jana Keplera byste nejraději bydlel? Kdybyste si musel vybrat. Asi s Mírou Peškem. Vyhrál byste raději $1 milion nebo dostal žloutenku typu A? Tak asi ten 1 milion. Chodil byste raději neustále o 30 minut dřív nebo o 10 pozdě? Já nerad chodím pozdě, takže o 30 minut dřív. Kdybyste byl fotbalistou, na jaké pozici byste hrál? Útok. Radši byste bojoval s kachnou o velikosti koně nebo jedl do konce života vegetariánská jídla z Primirestu? Boj s kachnou. A co rád děláte ostře a z prutka? Jakákoliv míčová hra.
Já vám moc děkuju, že jste dneska přišel a čeká nás teda ještě nakonec jedna poslední otázka. Taková otevřená. Jakou jednu radu byste měl pro všechny studenty naší školy? Jednu radu. Ten čas 4 let, které tu máte, tak je naprosto jedinečný, nebude se opakovat. Jsou to, řekl bych, 4 roky obrovský jako svobody, příležitosti dělat úžasné věci, spoustu se toho naučit, využijte toho, získejte z toho maximum, bude se vám to dál do života hodit a užijte si to. A já bych rád doplnil, že to platí i pokud jste tu 8 let a to máte dokonce 2násobek času na ty všechny příležitosti. Takže moc děkuju, že jste přijal pozvání, za váš čas. Mějte se krásně a to samé přeju i našim posluchačům. Mějte se krásně a budeme se na vás těšit u dalšího dílu podcastu. Ahoj!